Milí posluchači, vítejte u pořadu Kupředu do minulosti. Od mikrofonu vás jako vždy zdraví Martina Kociánová, ze zákulisí Ladislav Henek. Africká žena má na starosti domácnost, a tedy i vodu. Právě jen obstarávání vody věnují některé africké ženy třeba 5-6 hodin denně. To jsou strašné věci, které si my nedovedeme ani představit. Je nutné jim pomoci. Určitě je lepší jim pomoci u nich na místě, než řešit příliv migrantů k nám. Západ nesmí jen počítat peníze. Musí si uvědomit, že se vyplatí jim pomoci s moderními technologiemi. Ale ne jim je jen dát. Už se přece mnohokrát stalo, že obrovské a drahé projekty byly po pár letech v troskách. Experti z rozvinutých zemí tam musí zůstat. Budou tam pobočky firem, které tam budou trvale působit a budou se zabývat zásobováním vodou v daném regionu. To jsou slova profesora Bohumíra Jánského z minulého dílu našeho povídání o vodě. Vyprávěl nejen o Africe, ale třeba i o Izraeli, kde dokázali, že se už zazelenala čtvrtina Negevské pouště. A řeč přišla i na letitý souboj mezi vodohospodáři a úředníky z životního prostředí. A právě tady budeme v přerušeném rozhovoru pokračovat. Hydrolog a geograf profesor Bohumír Jánský, mimo jiné také objevitel pramenů Amazonky, ale především člen mezirezortní komise Voda sucha a Národní koalice pro řešení sucha. Buďte vítán, dobrý den. Děkuji za pozvání, dobrý den. Pane profesore, když jste řekl, že vždycky byl takový boj mezi vodohospodáři a životním prostředím. Ano, ano. Přituhuje, protože se chci zeptat na jinou věc. Jestli je ještě něco jiného, než tady tato, řekněme, taková profesní animozita a rozdílnost pohledu na věc mezi vodohospodáři a životním prostředím, anebo jestli se nám do toho ještě přimíchali takoví ti ekologičtí aktivisté. Jestli je to ještě jako jiná ráce zase tady toto. Na obou stranách je problém. Samozřejmě, že registruju, že došlo k zblížení stanovisek. Já si pamatuju povodně na Moravě ve Slezsku 87, kde jsem byl v Brně na konferenci. V jednom sále seděli ekologové, přírodovědci a v druhém vodohospodáři. To byla totální nenávist. Tam se přešla chodba a slyšela jste opačné věci. Že? Dneska už to tak není. I ty státní podniky povodí, kteří jsou ty vodohospodáři, tak mají prostě své plány, pracují i s krajinou, mají vymapovaná zátopová území a tak dále. Je tam ředitel pro správu vodních toků, který se zabývá nejen tím korytem a tím betonem, jezy, ochrannými hrázemi, přehradami, ale i tím povodím, což je skvělé. Na druhou stranu, když půjdu do těch Vršovic, do kopce od Vltavy, no tak samozřejmě, že i na ministerstvu jsou velice vyhranění ekologové. Jsou v národních parcích. Asi jsme všichni oběti svého povolání. To, co dělám, to obhajuji. Myslím si, že je to to nejdůležitější. Že jo? Někdy to přeháníme a myslíme si, že jsme středem světa. Ale přesto sleduji, že i ti dva ministři alespoň veřejně se nehádají. I když samozřejmě, když máme ta shromáždění, různé konference a tak dále, tak se mi zdá, že je snaha táhnout za jeden provaz. Ve skutečnosti samozřejmě neznám úplně to podhoubí, ale i mezi těmi ochránci, mezi tím lidmi na životním prostředí jsou, já jim říkám, extrémní ekologové a mám i takové studenty, kteří jsou v různých hnutích, kteří se přivazují ke stromům. Pamatuju, jak za mnou přišli studenti po létu a bavili jsme se, co jste dělali v létě, kde jste byli. Říkají, já jsem byl přivázaný u stromu na Šumavě. Tak ono je to taková levná dovolená. A dostával jsem 1000 korun denně. No, a kdo vám to platil? No já nevím, kdo to byl. Nějaký pán přišel a dal nám 1000 korun za den. No. Tak buď to byla Hnutí Duha, nebo Hnutí Brontosaurus, nebo to bylo možná i Národní park. To já nevím. Co děláte s takovým studentem? Protože tady jde spíš jenom o to, jaký bude v budoucnu jeho opravdový přínos. Ano. Já se snažím těmto lidem, my tam máme studium ochrana životního prostředí, pak tam máme studium geografie fyzické, teď máme nové studium, o které jsem se mnoho let snažil, 5letá voda, povrchová podzemní voda, ty lidi mají bakaláře, budou mít i magistra, loni jsme vypustili první 3 dívky do praxe,
letos už těch bude 10, další roky bude 15. Prostě ty pohledy jsou různé. A dokonce na naší fakultě nedávno za mnou přišla plačící dívka, která měla udělat referát Nové přehrady ano či ne na Ústavu životního prostředí. A jeden z pánů dvou profesorů jí řekl, že přehrada je pro ně jedovaté slovo a že ho nesmí ani vyslovit. Tak přišla říct, ona tam citovala tři mé články, kde bychom mohli stavět přehrady a že to ničemu neublíží a že je to celospolečensky do budoucna naprosto nevyhnutelné. A co mám teda dělat, pane profesore? Poradíte mi, pomůžete mi s tím referátem? Já jsem říkal, no, můžu zavolat panu profesorovi, že se mýlí, ale to neudělám. Prostě udělejte to takové, budete mít takovou SWOT analýzu, pro a proti, udělejte ten referát. Tyhle věci mluví pro stavbu nových přehrad, tyhle mluví proti ní. No a výsledek, ať rozhodnou politici, ať to rozhodne lid. Pro a proti. Co chce. Řekněte mi jednu věc. Vy máte k přírodě, bych řekla, vřelý vztah, když jste mi popisoval vaše cesty Bajkalskou a Amurskou magistrálou a jak jste byl prakticky lovcem v tajze a podobně, tak je vidět, že máte k přírodě úctu a respekt. A já se chci zeptat, jestli musíte občas, jakožto hydrolog, prosazovat profesní názor, ano, se kterým jako člověk, jako milovník přírody vlastně nesouhlasíte, ano, ale zároveň si uvědomujete, že prostě jestli určitý zásah neuděláme, tak třeba do budoucna se nám skutečně ten jazyk přilepí žízní na patro. Ano. Je to tak? Je to přesně, jak jste řekla. Já mám už konkrétní problémy osobní, kde mám jeden region, kde jsem navrhoval státní ochraně přírody vyhlášení rezervace, se stalo ještě za socialismu, a dneska je to jedna z nejžavějších lokalit na vodárenskou nádrž. Zatopení 7 kilometrů dlouhé údolí řeky Střely pod Rabštejnem nad Střelou, kde je v západních Čechách v Plzeňském kraji, to je lokalita číslo 1 vytipovaná, kde prostě může vzniknout přehrada, už existuje na to i studie. A teď, jak se s tím mám smířit? Navíc pocházím z toho kraje. A mě znají i starostové obcí, kteří, předpokládám, až se jich zeptají vodohospodáři, jak řeknou, že to nechtějí, tu přehradu. Protože oni se nebudou moc ani koupat, jestli tam bude vodárenská nádrž. Bude tam omezeno hnojení zemědělských pozemků, zemědělské půdy. Nicméně, a vám je z toho rozhodnutí vlastně na nic? Ano. A já budu někdy tázán. Já budu někdy muset říct, jaký mám názor na tuhle přehradu. No, a pak člověk si musí říci, co chce tahle společnost? Co je ta společenská priorita? A pak dojdu k tomu, že náš život je plný kompromisů. Nedá se jenom prosazovat něco, co já dělám. Já jsem ochránce přírody, jak musím za každou cenu všechno ochránit. Já jsem vodohospodář a musím prosadit ty lokality těch nádrží a tak dále. Prostě je to diskuze, která musí vyústit v to, co je tedy ta nejvyšší priorita. A já teď řeknu svůj názor na ty přehrady. Jak bychom to teda měli udělat? Mm-hmm. Ministerstvo zemědělství má vytipováno momentálně 31 přehrad v České republice. Jsou to vesměs malé nádrže. Žádná vltavská kaskáda už nikdy nevznikne. Jo, to je jasné. Já říkám, jestli budeme stavět, tak přehrady malé na přítocích přítoků. Jo. A hlavně preferujme horské oblasti. Pojďme se vrhnout na ty deprese, různé sníženiny v horách, kde můžeme tu vodu zadržet. Ideální jsou třeba Krušné hory, naprosto ideální. Tam není žádný národní park. A to je fantastické přímo. My už tam máme na několika lokalitách rozjetou práci. Teď jsme dostali, skutečně zase chválím teď Ministerstvo životního prostředí a jejího představeného, existuje projekt TACHR, té technické agentury, tam vůdčí organizaci je Český hydrometeorologický ústav a máme to do roku 26 a v centru pozornosti je řešení sucha. Jsou do toho vloženy teda veliké miliony. My jsme se tam z vysokých škol dostali pouze MatFIS, který bude dělat nějaké klimatické modely, a my, Přírodovědecká fakulta, jinak jsou to samé velké ústavy, vodohospodářský, ČHMU, Ústav globální změny v Brně a prostě další tyhle ty velké instituce.
A tam máme možnost tohleto všechno dotáhnout do praxe až k nějakým konkrétním návrhům projektů. Teď je 31 návrhů. Když si vezmete a podíváte se na tu mapu, kde by to mělo být, tak samozřejmě není to jenom v těch horách. Ty ministerstvo vytipovalo i lokality uvnitř Čech, kde to bude hodně bolet mnohdy. Nicméně už se něco staví. A řekněte mi jenom ještě jednu věc, nechci vás přerušovat, ale když jste se zmiňoval o vašem pozemku, tak jste hovořil o dizertaci a o tom, že se tam chystají jezírka, zavodňovací kanály, zkrátka krajina jak z Rusalky. Když by lidé změnili svůj přístup, řekněme, zemědělci pod nějakým nátlakem a podobně, bavím se teď hodně jako co by kdyby, ale stačilo by to? A nebo už je pozdě a zkrátka ta vodní díla, větší vodní díla až velká, budou muset vzniknout. Přemýšlím jenom nad tím, jestli by nějaká systémová změna mohla třeba ještě tu krajinu před tím zaplavením údolí řek třeba ochránit. Systémová změna jsou třeba ty zemědělské dotace pro mě. Věc, která může velmi výrazně podpořit změny krajinné struktury. Ta krajina se prostě musí do budoucna změnit. Musíme jít na tu fragmentaci, takzvanou, jak říkají ekologové té krajiny, podpořit všechny tyhle ty procesy, dávat peníze na ty malé projekty takzvaných revitalizací. Já říkám studentům, revitalizace nebo renaturace. Němci tomu říkají naturnách blíže k přírodě. My už tu krajinu nikdy nevrátíme do nějakého původního. Prostě žijeme v kulturní krajině. Ale my můžeme té krajině přiblížit. Když někdy vidíte nějakou povedenou revitalizaci, tak to prostě srdce zaplesá. Jo? Máme nivu, v ní máme znovu ty meandry, kdy zpomalujeme odtok, kolem je louka a doprovodná zeleň na březích, druhý pás vnější okraj nivy. To je revitalizace. My jsme zpomalili odtok, ta voda se může vsakovat, jo, má daleko větší možnosti. A když je povodeň, ta povodeň zaplaví tu nivu a zase se může voda vsakovat a zadržet v té říční nivě. Takže ano, chceme, aby zemědělci velké bloky půdy měnili na malé. Teďka zemědělství vydalo, už je vyhláška, že pro jednu plodinu maximálně 30 hektarový blok. Ale já se ptám pana ministra a celého ministerstva zemědělství, a jak to budete kontrolovat, páni úředníci? Máte na to systém, že ten velkopodnikatel, který nemá vůbec žádnou vazbu srdeční k té půdě, který chce jenom ty peníze, co uděláte, když tu řepku, kterou má na 200 hektarovém bloku, když to nezmění na 30 hektarové, dáte mu pokutu? Nebo mu odeberete zemědělské dotace? Evropské třeba. Uděláte to? Nebo udělají to neuděláte? To? Udělají. Já tady mám pochybnosti. A víte, já vidím vizi budoucnu úplně jinou. Když se bavíme o vodě, tak já bych chtěl tu vodu odebrat zemědělcům, odebrat ministerstvu zdravotnictví, který má dohled nad vodou z hygienického hlediska, vyhlašuje koupací vody a zákazy koupání, i ministerstvu financí, které určuje ceny a za vodné a stočné a podobně. A všechno dát pod jednu střechu do nějakého vodohospodářského úřadu, jak je to v Německu. A vůbec ve světě je spousta příkladů, který můžeme jenom obsat a nic nevymýšlet. Někde, kde to jako funguje. A já jsem vystudoval v Německu, ve Švýcarsku a prostě mohl bych říct, tadyhle opište to, ono to tam funguje. A prostě ta kontrola, my, kdy to vidíte, co se děje v době covidu, krize, my nejsme disciplinovaný národ prostě. A to mě na tom nejvíc vadí. Člověk by měl přenášet na mladé lidi pozitiva. Já to většinou tak dělám, já začínám negativy, a končím pozitivy. A je to na vás, abyste tohleto vylepšili. Že jo? Já jim už říkám i korupční záležitosti. Jo? Ne konkrétní lidi samozřejmě, ale že kolem vody je také mnoho korupce. Jo? Třeba kolem vodného a stočného. To jsou neuvěřitelné příběhy, co se tady staly v minulosti. Jak se český národ dívá na zahraniční firmy, které vyvádí 30 miliard našich peněz do zahraničí?
No, když už jsme odbočili, já se pak chci ještě vrátit zpátky k té krajině, ale když už jsme takhle odbočili, jak se díváte vy na to, že jsme prodali svoji vodu? Jsem přesvědčen hluboce, že je to špatně. Samozřejmě dovedu si představit, za jakých podmínek tomu došlo. 90. divoká léta. Nebyly peníze, měli jsme na mnoze v mnoha městech ve velmi špatném stavu po období socialismu vodárenskou infrastrukturu. Ti radní v mnohých městech viděli, že by to stálo strašné peníze, které nemají. A teď vám přijede zahraniční firma renomovaná a řekne, my to všechno uděláme, jenom se nám podepište a dejte nám to na 20-30 let, my to všechno zařídíme. Nebudete mít žádné problémy. My vám postavíme novou vodárnu, nová potrubí vyměníme. Tak se podepsali. Pražští radní se také podepsali už dvakrát. Že jo? Už dvakrát zvedali ruce. A já se ptám, aniž bych řekl cokoliv, abych nemohl být napaden, za jakých podmínek jste ty ruce zvedali, pražští radní. Prosím vás, samozřejmě, že když se dostaneme do stavu, kdy budeme schopni ty smlouvy ukončit a dát to do našich rukou. Já když se dívám na mapu okresů, tak čím dále na východ, teď se ptám, proč mnohé moravské okresy si to nechali? Tam převládají domácí vlastníci na Moravě. Ale v Čechách naprosto drtivá většina vody je prodaná. Myslíte si, že je to vlastně i krajovým jiným vztahem k půdě? Je to možné, že je to možné i tímhletím, jo? Že prostě přece nedáme do cizích rukou naší vodu, kdy tady máme svoji půdu, my tady hospodaříme. Teď máme Veolie, největší vlastník. Máme tady Suez, druhý francouzský. Dokonce voda v Moravskoslezském kraji je v rukách japonsko-španělského vlastníka. Celý jich Čech a jich Moravy jsou rakouský vlastník. Ku podivu pouze okres Cheb je v německých rukách. To mě teda hrozně překvapilo, že ty Němci tady nejsou daleko masivněji. No ale tohle to nemůže prostě dál jít. Samozřejmě, že znám ekonomické podmínky, vypovězení smlouvy by přišlo velmi draho a nevyplatí se. Je třeba, můj názor, dojet smlouvy a vrátit to do českých rukou. Pane profesore, vy jste mi říkal svoji vizi, co by se s tou krajinou mělo stát, aby ta voda u nás zůstávala a neodtékala. Ale vlastně nevím, jestli jste mi odpověděl na to, zda, kdyby k tomu došlo, tak se můžeme zbavit těch velkých vodních děl nebo menších vodních děl, anebo prostě zda už to nejde. Už jsme prostě pokročili a nemůžeme se spolehnout na to, že ta půda tu vodu nasákne. Určitě ta krajina je ta první absolutní priorita. Je třeba pořád pokračovat na těch revitalizačních opatřeních krajiny a skutečně dát do toho i ty peníze ze všech možných rezortů. A to, co dneska se dalo do výzkumu, obrovské peníze na to sucho, tak to je velký počin, ale samozřejmě musí to skončit konkrétními opatřeními. Jo? Není to jenom, že ty vědci dostali peníze a napsali si za to články. To by bylo špatně, jestli to takhle skončí v roce 26, až to má skončit tenhle obří projekt. Takže to je jenom taková věc. Ale já si myslím, že v podstatě my ty přehrady bychom měli nějaké postavit. Naprostá preference jsou vodárenské přehrady, nikoli v ty více účelové. Samozřejmě nebudeme bourat přehrady Vltavské kaskády, což se děje třeba v Americe. V současné době v Opalečském pohoří se vyhazují některé přehrady vyloženě do vzduchu, protože nejsou zrovna potřeba, nebo jsou zanesené. Tak to se tady asi nikdy nestane. Nakonec Vltavská kaskáda, to je dílo, který... Prostě nikdo nemůže pochybovat o tom, jak to dílo funguje. Dvě gigantické povodně 2002-2013 jednak přežila ta díla bez jakékoliv úhony. To je vidět, že ty stavitelé pracovali velmi dobře, velmi kvalitně. Ten profesor z ČVUT Gabriel, který to navrhoval, to je prostě, toho by měli pozladit. Jo? To je prostě. No a kdyby nebyla ta kaskáda, tak v srpnu 18 i v srpnu 15 jsme chodili v Praze po kamenech, ale i v Děčíně na Labi, protože Vltavská kaskáda i v době největšího sucha zajišťuje 40 kubíků za vteřinu nadlepšení průtoku. To je ten důvod, proč se ty přehrady mají stavět. To je číslo jedna.
vylepšování průtoků v době sucha. Takže, abych to shrnul, já si myslím, že bychom měli postavit pár vodárenských přehrad, pokud možno v horských oblastech, kde budou nejmenší střety zájmu a že se bez toho prostě neobejdeme. Ale je to doplňující opatření k té krajině. Vy, když jste hovořil o těch horských nádržích, tak my jsme v té souvislosti zmiňovali to, že se to mnohdy nelíbí ekologům, ale dočetla jsem se, že se brání celé obce i města výstavbě těch horských nádrží. Řekněte mi, co s tím a můžeme se inspirovat někde v zahraničí třeba, kde to jde s nás, kde ty věci, řekněme, fungují s tou vizí budoucnosti. Není to, určitě se můžeme inspirovat. Nakonec jsou národy i Evropy, i státy Evropské unie, který prostě žijou jenom z vodních nádrží. Já když přijedu do Španělska, tam, kdyby nebyly na řekách vodní nádrže, tak ty Španěle už dávno umřeli žízní. Že? Tam řeka Guadalquivir, to je jedna přehrada za druhou třeba. Až vemu jakoukoliv řeku, Tajo, Niño, Duero, všude kaskády přehrad. Takhle vypadá celá jižní Evropa. Že jo? Všude, kde je to sucho, tak tu vodu se snaží zadržet v přehradách. Byť udělali také velké ekologické škody, jako v horách. Nicméně já si myslím, že opravdu máme lokality, a to nejsou jenom obnovy historických malinkých nádrží, ale jsou místa v horách, kde si můžeme dovolit takovou přehradu třeba na pitnou vodu postavit a ničemu tím neublížíme. Jo? V Krušných horách máme několik takových vytipovaných lokalit, kde skutečně ani té přírodě neublížíme. Navíc pro mě voda v krajině je stabilizační prvek se vším všudy. A pokud budu diskutovat s botanikem a s nějakým ornitologem, no tak řeknu, ale ty nechceš mít více vodního ptactva na té nádrži, ty nechceš mít vodní mokřadní vegetaci. Prostě tam, prosím vás, já teď, no... Jedna botanička v jednom národním parku mě řekla, že v zátopovém území, kde chci tu přehradu vytvořit, má přísně chráněnou rostlinu. Jsem říkal, a kolik jich tam máš? Jako dvě rostliny. Řeknu, prosím tě, vem si lopatičku a vyrejpni to a dej to na břeh tamhle dál, kam už ta voda nedosáhne. Bude to pořád ještě v mokřadu. Ne, to prostě, to je neprůstřelná záležitost. Jo. My třeba máme takový směr, že se zabýváme rašeliništi teď. Jo. Rašeliniště je velmi pozitivní záležitost. Chceme je udržet, chceme je obnovit. To je pozitivní, co se děje na Šumavě. Tam se hradí od bývalé odtokové kanály. Dřív jsme to odvodnili, protože jsme nechtěli kyselou vodu v řekách a přehradách. Třeba v Lipenské přehradě, když se stavila. Tak ty vodohospodáři v 70. letech udělali hluboké rýhy, aby odvodnili rašeliniště a odvedli tu vodu jinam. No, dneska se ty rýhy staví tam přehrádky, tam ukrajinští dělníci pracují a tím se zvyšuje hladina podzemní vody a ty mokřady jsou jaksi botanicky v pořádku. Jo, to je dobrý. Mají na to velké dotace, Národní park Šumava, a za to je třeba je pochválit a poklonit se, to je skvělý. Udržujete mokřady a dokonce rozšiřujete. Ale má to také ale. Když nastane povodňová situace, tak po těch přehrádkách ta voda sklouzne a to stačí jednoroční průtok dokonce. Takový jeden největší za rok. A vůbec to nezabraňuje té povodně, nezmenšuje. Ono jí to urychluje dokonce. Jo. Ono je to takový efekt, že jí to urychluje. Dobře, ale to bych pominul. To nechme to. Ale je třeba, aby... jsme se na to dívali jako na celý systém. Zeptejte se občanů někde v nějaké vesnici pod horami, jestli by ocenili, kdyby v centrální Šumavě se vytvořil objem jedné středně velké přehrady, kdybychom tam napustili 8-10 klaus, a aby třeba v Sušici neměli při povodní vodu na náměstí. Udělejme, zeptejme se lidí, co chtějí. Ale na to se musíte zeptat po té povodni. Po té povodni. A nebo když je to sucho, jestli se jim líbí to suché koryto tam, nebo nelíbí. A my bychom byli schopni tam dodat 2 kubíky za vteřinu navíc. Jo? A nebylo by to takhle úplně suché. Nebo když jsem viděl v televizi pořád, tadyhle na Berounce polder. V místě, kde Ota Pavel psal své nádherné knihy.
A teď tam prostě chodí politici, který protestují, tam je pár chat, že jo, který by v době museli by je někam přemístit, ale jich několik, že jo, tam je u rozvědčíka ta hospoda a tak dále. Všechno jsou to kultovní místa, jaksi. Jo. Je to součást nejenom literární historie, ano, ale... Ano, naši... ano. Je to všechno krásné, ta Berunka je nádherná. Jsem taky z povodí Berunky a připlul jsem do Prahy po Berunce. Ale teď v podstatě ten polder, a nejen tento, i další, které bychom mohli v povodí Berunky udělat, tak například by měly velký význam v ochraně hlavního města. Dneska je Praha chráněná tak 100%, dejme tomu, na 20-letou velkou vodu. Možná, když připočteme tyhle ty zábrany, které dneska už Praha má a je to skvělé a výjimečné mezi evropskými městy, tak třeba na 30-letou vodu. Ale problém Prahy leží v povodí Berunky především a Sázavy, kde není nic. Tam není jediná věc, která by chránila před povodněmi. Tam se nic nevybudovalo. Totéž sucho. Prostě v těchto povodích, představte si, kdyby nastal obrovský regionální déšť, který postihne celé jihozápadní Čechy, celé povodí Berounky. Totéž bude déšť v jižních Čechách, jako byl v roce 2002 nebo 2013. A teď ty dvě povodí se takhle sejdou a budou mít třeba ty 500leté průtoky obě ta povodí. No Praha bude pod vodou celá malá strana, bude Staroměstské náměstí pod vodou prostě. Ty metrové, ty bariéry to nezadrží takovouhle vodu. Chci tím jenom říci, že prostě my musíme se dívat na ta území, kde ještě něco jde. A ta Berunka i v době sucha, my dneska stavíme na Rakovnickém potoce dvě malé nádrže. Dvě budeme stavět na Blšance přítok Ohře a vodohospodáři chtí propojit Ohře s Berunkou, když bude sucho na Berunce, budeme sem pouštět vodu přes čtyři přehrady z Ohře. Pane profesore, co se stane, když nic z toho, co jste navrhoval, neuděláme? Nebudeme motivovat zemědělce, nezačnou orat souvrať, nebudeme motivovat Lesy České republiky a co se týká vodních děl, dají lidé přednost neporušené přírodě. Co můžeme čekat v budoucnu? Můžeme čekat velké problémy, které budou gradovat tak, jak bude gradovat změna klimatu. Stále více vody nám bude chybět díky oteplování našeho klimatu. A jestli dneska máme nějaký problém v srpnu na konci léta, ve zvláště suchých letech, tak se období sucha prodlouží, bude stále častější a bude stále hlubší. No a až nám bude špatně, tak pak něco zrychlíme, urychlíme. Víte, na Opavě je lokalita Nové Heřmínovy. Letos uplývá 21. rok od schvalování přehrady Nové Heřmínovy. Těch úrovní, které to schvaluje, asi 10 nebo 11. A když ta jedna úroveň se zadrhne, jak se to vrátí na začátek. Tak když jeden starosta Nových Heřmínov to teda nechce, protože by musel přemístit několik domů a obyvatel, tak ta přehrada zatím není. Je to v pořádku? Já řeknu příklad z Německa. Když se stavěl kanál Mohan-Dunaj, obrovské gigantické vodní dílo, tak byla vykoupena půda bavorských sedláků za 2 roky. Úředně stanovená cena. Chceš? Nechceš? Nedostaneš. Tečka. A u nás tatkářka Havránková si zabrzdí výstavbu dálnice do Hradce na 10 let a více možná. Já chápu, jestli je to vztah k půdě, tak se jí klaním. Ale zřejmě, když pak člověk zjistí, že za to ty lidi dostanou 10x úřední ceny, tak asi není v našem státu něco v pořádku. Proč nemáme zákon o nejvyšším státním zájmu? Proč to všechno tak dlouho u nás trvá tohleto? To je další věc. Já jsem se na to ptal těch ministrů. Tak s tím něco udělejte, vy jste tady od toho. Tak to urychlete, když už tady jste dlouho v těch postech. Tak ať to předají ty funkce, když to neumí urychlit. Já nevím, jako... Já jsem od politiku slyšela několikrát už, že v Česku skončil vodní blahobyt. Ale i z toho, co jste říkal na začátku vy, tak to vypadá, že ještě tak zle není. Takže možná si budeme muset počkat na toho Benjamina Franklina, co řekl, že vodu neoceníme, dokud nám nevyschne studna. Řekněte mi, skončil v Česku vodní blahobyt? Nebo ještě ne?
Já často chodím na akce s generálním ředitelem Povodí Vltavy, to je takový rozšafný člověk a umí hezky povídat, tak my si často s Petrem Kubalou notujeme o tom, jestli je nebo není vodní blahobyt. A my říkáme, my dva, že stále ještě žijeme ve vodním blahobytu. Prostě neexistuje, že bychom otočili kohoutkem a netekla nám voda. Nemáme problém. Ale já jsem říkal, Petře, pojeď tamhle kolem Litomyšle a Čáslavy, mě volali starostové, že jim hladina podzemní vody klesla o 10 metrů a že některé vesnice už si stěžují, že jim vyschly studny, že nemají vodu. Co jim poradíme? No poradíme jim, aby se připojili na vodárenskou infrastrukturu, protože ve vesnici vedle 5 kilometrů je ten vodovod z Želivky a oni si musí vybudovat k tomu přípojku. Nebo dokonce ten vodovod je v té vesnici a ty vesničani se nepřipojili, protože by museli za vodu platit. A oni mají svoji studnu, za kterou neplatí. Jo. No ale to je do budoucna špatně. Každý musí se zabezpečit. To znamená, jestliže tě dojde voda ve tvé studni, tak si připoj na ten veřejný vodovod a hol to budeš muset zaplatit. Jo. Takže takhle se tohle říkáme těm starostům. Nebo že soutěží sousední obce v prohlubování vrtů. Tam říkal nějaký zoufalý pán v důchodu, starosta, hele ty profesore, tak pojď, já tě předám starostu na rok a zkus to vyřešit. Nám klesla hladina o 10 metrů jenom proto, že ty rošťáci vedle si prohloubili vrt a stáhli nám budu. Co bys dělal na mém místě? Jsem říkal, pane starosto, vidím, že hold z Prahy to vidíme jinak, máte to těžký, ale musíte ty lidi přesvědčit, aby se připojili k tomu vodovodu. Byť chápu, že jsou tam dva důchodci, který mají důchod 10 tisíc, tak holci to budou muset zaplatit aspoň těch pár měsíců, kdy bude sucho. A vy neprohlubujte studnu. Vy se obraťte na tu vodárenskou infrastrukturu. Tam bude stát povinen vám zajistit tu vodu do té vaší vesnice. Holci budete muset zaplatit. Ale pak je ta písnička, proč máme tak drahou vodu? Když na Želivce ji vyrobíme momentálně za 9 korun 1 metr krychlový, a kolik ti Pražáci platí za tu vodu? Z vodné a stočné máme na 90 korunách. Kde to skončilo? Ten rozdíl? Kdo to inkasoval? Chápu, samozřejmě všichni tyhle ty lidi řeknou, no to jde do těch oprav, že jo. A občas nám ta voda uniká, ona nám někde proudí a tu si stejně musí Pražáci zaplatit. Ale to se chlubí PVK tím, že už má jenom 15% úniku. Já jsem učil před 10 lety, že bylo 33%. 33% se ztratilo v Praze. Někde. My máme na Starém Městě a na Malé Straně stále ještě olověné roury z 19. století. Já jsem si koupil byt na Letné a první, co jsme zjistili, že máme stoupačky z olova. Musí být moc zdravé. Říká, já přece přijedu po létě, tady 2 měsíce stojí voda ve stoupačkách, já to mám pít, já nechci umřít na rakovinu. Takže tohle to jsou všechno věci, které musíme samozřejmě postupně odstraňovat. V jednom vašem rozhovoru jsem četla, že jste řekl, že jsme na prahu katastrofy. Teď zase tak až dramaticky nemluvíte, ano, ohledně sucha tedy. Řekněte mi, vy jste teď hovořil spíše o tom, že nás čekají problémy, pokud nic neuděláme. Hmm. Kolik máme času? Já si myslím, že máme tolik času, nakolik nám vydrží ty stávající akumulované vody. To znamená, že máme možná 10 let času, si troufnu říct, když nic neuděláme. A já už teď bych politoval mé syny a jaksi naše děti. Jednak jsme je teď zadlužili, připravili jsme jim obrovský dluh, který budou platit ještě jejich děti. Dluh na 2 generace jsme si vyrobili. A nevím, jak to dál bude pokračovat. On se bude asi prohlubovat. A přece jim nemůžeme ještě zanechat problém s vodou. Takže já si myslím, že pokud vyřešíme ten covid, tak bychom měli hned pak říci, máme tady další největší celospolečenský problém, to je voda, pojďme rychle zase zpátky na tu vodu a na to sucho. Já to vidím, že to není menší problém, než je nějaká takováhle epidemie. Abych dokonce řekl, že je to větší problém do budoucna. Ale tím neříkám, že je to katastrofická situace. A chci na závěr říct jednu důležitou věc, kterou jsem zapomněl říct, ale ono to snad prosakovalo.
my máme skvělý lidi. A já vždycky říkám mladým lidem, vůbec se nestyďte za to, že jste Češi. Tady jsou prostě tak skvělí odborníci. My jsme po revoluci někam přijeli do západní Evropy se svěšenou hlavou a říkali jsme si, cítili jsme se dokonce provinile snad, že jsme zanedbaní z toho východu a že nic neumíme a podobně. A já, jak přibývaly léta od revoluce, tak jsem pořád zvyšovalo sebevědomí. Já už dneska jedu sebevědomě do Španělska, do Itálie. Poučuju je, jak funguje české vodní hospodářství. Musíte to udělat takhle jako my. V Itálii vodu řeší starostové obcí. Totální zmatek, úplný zmatek. Jsem byl tamhle na nějaké řece Tagliamento, severně od Benátek, a tam se potkají tři starostové a řeší, kde bude jez, kde bude přehrada, kde budou ochranné hráze před povodněmi. A tam v jednom městě, kousek od Jaderského moře, od Ústí, starosta vyved na vyhlídkovou plošinu nad řekou Tagliamento. Říká, podívejte se, tu nádhernou betonovou hráz, 3 metry vysokou, to jsem postavil já. My se díváme, na druhém břehu je město San Pietro, tam žádná hráz není. Říkám, pane starosta, a co ty? No to je jejich problém. Až přeje povodeň, budou zaplaveni. Ale my ne. Oni to řeší starostové. U nás to řeší státní podnik, zaplať pánbů, povodí, Vltavy, Moravy, Ohře, Labe. A k tomu 5 ministerstev. No a to je další věc. Jsem pro jedno vodní ministerstvo. Vůbec to nemusí ministerstvo, úřad. Vodohospodářský úřad, pod ním bude úplně všechno. A budou tam žádné politické strany si a nebudou dávat své prodloužené ruce. Tam budou sedět výlučně odborníci, který nebudou poslouchat žádnou politickou partaj. Budou se řídit svým rozumem a tím, co umí. Bude jim předsedat špičkový český vodohospodář, bude ředitel. Tak dobře, tak jsme jim to naplánovali. A já vám teď moc děkuji za to, že jste přišel a že jste nám připomněl, jak důležitá je voda v našem životě a že bychom na to neměli zapomínat. Díky moc. Děkuji za pozvání. Děkuji. Milí posluchači, pro dnešek je to vše, ale předchozí díly si můžete poslechnout na našem webu, Facebooku i YouTube. Několik set pořadů je vám k dispozici kdykoliv. Na našem webu navíc najdete autorské glosy a články. Děkujeme všem, kdo nás podporujete tím, že nás posloucháte a šíříte. A děkujeme vám všem, kdo nás podporujete i finančně a zasíláte své příspěvky na účet 10 10 34 90 16/2700. Díky vám můžeme nadále budovat platformu Svobodné univerzum a natáčet stále nové pořady Kupředu do minulosti, Rada starších i Proč Martiny Kociánové. Spolu s Ladislavem Henkem se na vás těšíme zase příště. Zatím se mějte hezky a něco pro to dělejte. Nikdo jiný to za nás neudělá.